Zdravím tady Trout, vítám vás u nové série, protože v Songs of Conquest zas nefunguje čeština díky novému patchi, tak si dneska rozehrajem něco nového, a to konkrétně Warhammer 40k Chaos Gate Demon Hunters, což je tahové taktické RPGčko, ale starý dobrý XCOM, ale jak můžete vidět, tak z univerza 40k. Tuhle tu hru jsem měl v merku už delší dobu, protože vyšla rok dva zpátky, ale jak už to tak bývá, dostal jsem se k ní až teprve teď. Takže my se nebudeme zdržovat a dáme si novou kampaň. Jo, obtížnost. Takže standard. Standard by mohl být OK. Dá se tady zapnout Iron Man, nebo se tady nedá? Je tady. Grandmaster Mode. Zakáže to manuální ukládání. OK, jedem na to. Tyhle hry nemá cenu hrát jinak, protože to skončí u saveování co 30 vteřin. A to rozhodně není zábava. Takže standardní obtížnost, dáme si Grand Master Mode neboli Ironmana. Jo, dáme si plus 2 nighty na začátku hry, plus 6 HPček pro nighty, to nechcem hrát, dáme si standard. A tak jo, potvrdit. Bohužel tady neexistuje čeština. Tím pádem opět a zase vám bude muset stačit můj simultánní překlad, který je super skvělý a úžasný samozřejmě. Ale Warhammer se překládá hodně špatně. It is the 41st millennium. Máme tady 41. milénium, to víme. Po víc než 100 století, je emperor, císař neschopný na svém zlatém trůně. A mankind, lidstvo nikdy neskončilo svoji bitvu proti démonickým hordám chaosu. Jo, a štít lístva proti pravé temnotě jsou Grey Knighti. Skrytá kapitula Space Mariňáků, kterou Imperium používá na obranu proti největší hrozbě, které lístvo čelí, a to jsou démoni. Jo. V budoucnosti není nic než válka. OK. Grey Knighti jsou drsní, mají základnu na Titánu, pokud se nepletu, a v podstatě o nich nikdo neví, respektive ví o nich asi tak 5 lidí. Jelikož pokud potkáte Grey Knighta, většinou jste potkali démony, a tím pádem vás Inkvizice zmasakruje. Nebo samotní Grey Knighti. Super tajná kapitula. Tak. Útočný křižník. Slyšíte mě? You have done all you can, Captain. Go in the Emperor's light. Jděte za císařským světlem. Nemůžete přežít tu bouři. We do what we must. Farewell, Captain. Uděláme, co musíme. Sbohem, kapitáne. Tech priest, report. Hexagramic wards are under maximal pressure. Jasně, jsme pod tlakem. Nevydržíme na té orbitě moc dlouho. Připravte útočný tým a přidám se k ním sám. OK. Hraní téhle gamesky mají jedno velké riziko. Že příští týden začnu skládat Grey Knight armádu. Here I stand.
Tady budeme stát nezlomitelný štít proti temnotě. Náš úkol je konečně blízko konce. Tak jo. Hodnota tvé zbroje chrání rytířovi životy a regeneruje se na začátku každého kola. OK, takže my tady máme tutoriálek, jsem zvědavý, jak to funguje. Kde se to zapíná a jak to hřeje. A tohle se fakt těším. Vyčistili jsme cestu. Cíle před námi, bratři. Dýcháme pro katedrálu, výborně. VSDA, bychom hýbali kameru, jasně. Tady máme rta, jasně, jasně. To budeme přeskakovat do další nighty. Jo, kamera je přednastavena na 4 úhly. Ká, kluci jsou drsňáci jak cip. Oni mají special zbroj, tuhle z toho jiný Astartes nenosí. Aby vůbec měli kluci nějakou šanci, no. Všechno psykři, samozřejmě. Možná se dostaneme k nějakým detailům o nightech v průběhu hraní. Tak. Hybeme se levým, já bych radši se hýbal pravým. Jo, je to na dvojklik na potvrzení pohybu. Kultisti! Chlapci, nemyslíte si, že máte šanci, že ne? Full cover, OK. Jo, full cover. Redukuje damage z přímých útoků o 100%. Nebo teda z té strany, to znamená, já jsem jako 100% kryty před útokama tady odsad, jo? A co když to budou střílet takhle šikmo, chlapci šikovní? Dobře, no, tak jo, tak jdeme sem. Actions. Postava má 3 akční body, každé kolo. Tyto jsou používány pro pohyb, útok a ability. Vyber je in ranged attack. AP1. Jedničku. A mě by zajímalo, jestli vždycky útokem ukončíte kolo, protože to je dost důležitý. A kde hlavně vidím ty svoje akce? Tady, jasně. Takže jednička. A potvrduju zase jedničkou. Tak, mám dát levy. OK. Nemá 0 zbývající munice, takže potřebujeme dát reload. 5. Confirm. Reload! No, pohni se k melee útoku. Dobře. Dobře. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, takže za jedno apečko my se pohneme 5. Za jedno apečko. A tady nám to ukazuje, kolik nám to zůstane. Ty dobré. Takže švihneme to sem. Chceme ranged. Já nechci ranged, kdybych ho jako chtěl kuchnout. První kultista mrtvý. Uther, dispense of that heretic with your blade. Tak, teď máme někoho zabít, Tom. Zabít.
Ručně, no dobře. Aha, já můžu jenom z těchto dvou stran. Nemůžu ze šikma. OK. Okay. Jo, samozřejmě, dejte mi vědět, jak na to nastavení zvuků a podobné srandy, jo? To je psycho, že nezabijete ani blbýho kultistu. Aegis Shield. Dá nám to jeden armor, ne, dá nám to armor, pojedu do, po dobu jednoho kola. Každý armor absorbuje jeden damage. Jako jeden damage jako vystřel, nebo jeden damage jako... damage. Nevrací se údery. Kapu. To je zmetek. Overwatch. Aha. OK. Jako tohle bych nikdy neudělal, jo? Že bych se takhle postavil jako Paco. Dopředu. A máme Overwatche, jasně. Že tudy nechcem běžet. Jak? Že počty jsou proti nám. To musíte zmlátit. Ach jo, dobré no, tak nic. See inside. Aha. OK. Epické vykopnutí dveří. Nemají tady moc pevné futra. Blood Leathers. Cool. No tak to je super, že jsi tady sám, ty kráso. Hazardous objekty jsou identifikovány nulou. Počkej, aha. Jo, moment. Select the pillar. Aha. Wow. Dobré, tak jo. No to je super, ale to je nezabilo. Iolanthus, your brother is pinned. Advance and deliver retribution. Advance and deliver retribution. Okay. By your command. Deploy your frag grenade, brother. Grenade, jasně. Boom, boom, boom. We are hammer. Nice. Deliver the Emperor's judgment, Uther. Tak, a dobré, tak útok nám neukončí, to je dobré. Že bychom měli mít ještě jeden pohyb a můžeme dát Overwatch. Jasně, takže oni jako budou chtít tady na nás naběhnout. Ale jako jo, dobré. Já být tím démonem, tak jako chargeuju toho chlapíka vevnitř. On má sice dva armory, to je pravda. No, nezabili. Ty kráso! OK. On to nezabije. Zatracení letters. Rear strike. OK, připojené jednotky s milí vejpnama automaticky zaútočí, když se pohneš jakoby od nich pryč. Jasně. OK. Aha, potřebuji jít sem, dobře, do vnitřní svatyně. Já bych je radši jako zmátil. Tak. Aktivní abilita. Fury of the Ancients. Hněv prastarých.
Jasně. Dá to vlnu, která prostě zmasakruje oba. OK. End that demon, Palamedes. Tak. Spenalizuje mě to apečko. OK. Zautočíme. No zautočíme, proč se nezautočíme? Co? OK. Může zrušit první útok proti němu, takže máme zautočit znova. A můžeme tady utočit víckrát, což je fajn. We cannot lose another battle, brother Iolanthus. Both demons must be destroyed. Move melee attack. Tak, teď je to tohle. Precision targeting. Úspěšný kritický zásah z melee zbraní dovolí ti zautočit na některé jakoby, z nepřátelských jakoby, bodů, buď na zbraň. Stun. Selector Zo, OK, to je jasný, to bych dal taky. Že stun na dva kola je brutální. Stunning Tars, jasně. Stunnutí jsou vždycky v háji. Já bych nejradši šel tam, ale... Execute. Takže všichni jsme dostali jeden akční bod. Oh yes! To je dobré. Dá mi to jeden VP. Co je VP? To je tohle. VP 3. Wild power, jasně, síla vůle, OK. Warp, takže dám, můžeme dát silnější útok. Potvrdíme to a s tím pádem jsme zabili tady toho chlapíka, nikdo nám nechcípnu. Geniální. Tak, ty jdeš sem. But we must prepare for the coming battle. Tapko, jasně, můžeš se nějak léčit? Jo, můžeš. No někteří Grey Knighti nebo Knighti mají abilitu léčit ostatní v kombatu. Ostatní nemůžu léčit sebe? Take up defensive positions, Palamedes. The enemy reinforcements will be here soon. Přijdou enemy reinforcements. Your resolve is commendable, Uther. Join Palamedes. Jste všichni jako docela dost mrtví. Jo, takže tady dole je munice. Já se musím naučit to orientovat tom bujíčku. Co? Proč mám jít tady? I will breach the inner sanctum. Dostanu se do vnitřní svatyně. Tady bych jako řadil trošku korňák, ne? Zase nějaký kultistí. Proč není? Korma osmičku? Co si nemohu dělat venku s těma? Bloodthirster. Krvežíznivec. Miliony duší nakremlý plamen. Tvůj kult je zničen. Tvůj rituál skončil. Šetři si dech pro svůj poslední.
Blood for the blood god! Skulls for the skulls! Chlapci, potřebovali bychom posily, je nás malo. To my side, Iolanthus. Drsňák. I will show you true wrath, demon. Ukážu ti něco z pravý hněv, demone, výborně. Neže by se mi to líbilo, jako jít k němu, ale... Zas nemá tolik života. Tady. Crit chance 10%, damage 10. Total. No ne, že bych úplně chtěl, ale mě tam fakt nechci. Jo, my zase potřebujeme ty overwatche nastavit. Minule to úplně nefungovalo, kluci. Jsi totiž skoro mrtvej, víš co? Tady má, jsme lehce v oslabení. Super. Dobré, a já aspoň nechci. Počkej, ten Overwatch funguje víckrát? Wow. Proč mám taky podezření, že dostane přes držku? Navigate through the flames, no to je super. Aha, my si to můžeme tak jako... naklikat. OK. To je fajn. Co s tím borcem budeme dělat, tyjo? Ten je skoro mrtvej. Psybolt. Zkusíme Psybolt. Co něco to dělá? Nemůžu Psybolt? Já chci Psybolt. No tak nic. Takové to jako docela polechtalo, bych řekl jenom. Profane this sacred place with your master's fire. This ends now, demon. Tak. Jo, že tady já nechci jako úplně. Což musím, že? Bez tak. Jasně, já musím prostě. To mi úplně nelíbí. Zmetku jeden. Tak. No to je super, že jsi skoro mrtvej. Říkají, že je to falešný bůh. Jednak, zaprvé to není bůh. Tvé modlitby nic neznamená. Jste se zabili navzájem, ne? Jakože demona nemůžete zabít. Se vrátím do varku.
Přesně tak. Že nám tady skapeš? Analysis. Warp signatures fading. Then the blood ritual has ended. Where is that report? Krvavý rituál skončil. Jaké hlášení? Report. Where is the commander? Kde je komandér? Kde je velitel? Velitel to nedal. Zemřel hrdinskou smrtí. Čepel proti čepeli proti... prostě tady tomu hnusákovi. To je super, jako. Greynighti jsou jakoby silní, geneticky modifikovaní supervojáci, kteří vydrží zranění, které by normálně člověka zabili. Nejsou nesmrtelní. Vaši Knighti mají speciální zdroj, kterému se říká rezilience, který říká, kolik kritikálních woundů můžou přežít. Jo, než jejich zranění způsobí, že se musí vrátit na Titan. Když vaši Knighti budou povyšováni, nebo získají novou úroveň, tak můžou eventuálně získat víc rezilience. Bones jsou benefitující efekty, které vydrží pro omezený počet kol. OK. Byli v oku hrůzy? No, kurňa, tohle vypadá dost podezřele. Ty hodně jsou tež brutálně. Dlouhá, jakoby, kampaň. Vítězství, které stálo velitelův život. Život, který byl jakoby věrným služebníkem císaře, pravý hrdina. In death, at least his duty has finally. Ve smrti jeho duty, povinnost konečně skončila. Jasně, lodě na tom mají docela špatně, jsme poškození. Ah yes, that is why I have invited our guest. Tohle je taky důvod, proč jsem pozval naše hosty. No one else suitable survived the campaign. Falsehood. You also live. My apologies, acting commander. The priests of Mars do not understand our. Jasně, omlouvám se, ale priesti z Marsu nerozumí našim zvyklostem. Our men and stores are severely diminished. Your task is to lead us for the voyage. Váš úkol je dostat nás domů. It is a simple duty. Je to jednoduchý útok. Vracíme se na Titan 1. Your command to the chapter's grand masters. In the meantime, I will provide what advice I can. Jinak budu dávat jaké rady můžu. I will support you with counsel and service, but remember, the baleful edict is my chief concern. Těch prstí jsou tež psycho. A tenhle už jako hodně daleko. Ten už nemá na sobě skoro žádné maso, kromě mozku, bych řekl. Ten už je jako na tom hodně drsně. A jasně, s pádem komandéra si byl povýšen na prozatímního velitele Baleful Edictu, což pohádám, že bude naše loďka. Na vaší cestě zpátky na Titan. Může to být jednoduchý úkol, ale nikdy, jo, my potřebujeme spravovat naše omezené zdroje a odpovídat na jakoukoliv hrozbu na naší dlouhé cestě. Okay. Ty krásu, dobré. Wow, drsné pozadí, to bych si mohl dát na plochu.
Commander, můžete se přidat v Stratagéniu? Stratagénium. Jeden z našich bratrů se ukázal být hoden. Wound recovery rate 100%, barracks. Tak. Justicar. Máme Justicara, apotekary, purgatory 2, dalšího, jednoho interceptora, chtěl by to nějaké terminátory. A nebo paladiny. To by bylo cool, ale hádám, že tomu se jen tak nedostanem. Jo, tady to jsou ty dva sluty, co bychom měli na tu nejlehčí obtížnost. Brother Ulrich is a talented Justicar. Please decide where he should focus his training. Je talentovaný Justicar. Rozhodněte, v čem, na co byste měl soustředit ve svém tréninku. Krajit kapacity. Životy. Willpower. XP. Armor. Pohyb. Fokus. Trigger affliction and... se budu se pojít affliction and autos. Resistance. Unfriction, jasně. A tady máme resilience. Knights only. Ztratí jednu resilienci každý čas, když jsou kriticky zranění. Když má nula resiliance. Jeho regenerace bude na titanu. A nebude dál jakoby schopný pro aktivní službu. Dobré, to znamená, v podstatě každý z nich má 3 životy. Chápu. Nebo možná tenhle má 3 životy. Abilities. With every promotion, your knights gain 2 ability points, which you can use to expand. 2 ability pointy, jo. Psychic boost. 3 armor. Počkej, takže tady máme... max VPčka. Tady máme... Může se dávat Terminator Armor. Tyjo, dobré, ale Terminator... Aha, počkej. Získá 4 HPčka permanentně. Kdyby zajímalo, jestli tohle to mají všichni stejné, nebo jako jiné. Musím se podívat. Wow, takže tady, my můžeme dát... Hammerhand Discipline. Zautoč na další cíl s 4 damagema. 100% šanci. 100% šanci na crit. Pak tady má, jo, to nám ukazuje celou tu. Tady máme pasivku. Permanentní plus 2 willpower, když se tam dostaneme. To je zamčený. Jo, takže tohle máme a tohle můžeme jako zapnout. Tady teda máme critical a můžeme mít bleed 3. To je dobré, warp charge. To je dost dobré, tyjo, ten bleed. Ok, a tady máme psi bolt plus 1 damage. Cybolt. Justicar. Dostane jeden armor se svojí shield abilitou a potom má lightning reflexes. Jasně. Judicar. Já nemůžu dát bag, já tady musím si něco vybrat. To je tak naprd, že si musím vybírat teď, když vím jako houby. Ranged attack plus 10 na crit. Crit damage, to se mi úplně nelíbí. Psyka, ale my můžeme narvat Psykanon. Máme šanci na automatický reload, to je dost dobrý, ale to zkusíme nahodit na někoho jiného, kdo není ten. Tady máme, že můžeme s něho dělat léčitele, ne? Max HP.
Vyber si, jo, prostě dáme někomu APčko. Upgrade AP, plus 1 AP. Warp charge. Wargear slot to equipment. Ty kráso, dobré no, ale... já bych jako nejradši s ním měl možná tohle, ale... Když už máme tady tohle nabrané s ním, tak jako zkusíme třeba tohle. Plus 1 VP. Hammerhal. 1 AP, 2 VP, to je cena, že jo? A tohle stojí, že to bude stát o VPčko víc. Ale dá to bleed. Ale zase 4 životy, to jako nemuselo by být úplně špatné. Protože tohle stojí 2 VP, ale dá to 4 damage a 100% šanci na crit. Zatím to zkusíme rozjet nějak takhle. Protože mi se líbí ta možnost, že dostaneme jakoby ten slot navíc. APčko. Za jedno VP dostaneme AP. To je dobré. Warp charge. Okay. Confirming this promotion will apply your ability choices to Ulrich permanently increase. Tak máme. No a já bych jako co? Já bych se rád podíval na ty ostatní talenty, jestli ty ostatní postavy jsou na tom stejně, nebo jak na tom jsou. Nechci. Já se chci podívat tady do Stratagenium a projet si ty ostatní klasy, jestli mají stejné talentové stromy, nebo jiné talentové stromy, nebo jak to tam kurňa funguje. No tak nic, bohužel smla. We had best set a course for Titan and debrief the Grand Masters. Co potřebuji dostat tady, teď jsme tady, jo? Issue the travel order to begin our return to Titan. Aha. OK, tady tomu cestování moc nerozumím, ale dejme tomu, jako, co tohle. Prognostikal. Může být vylepšený výzkum. A já bych si jako dal výzkum? Jak se dostaneme k novým Knightům? To je další otázka. No to je výborné. Na cestě na Titán. Pořád se mi to tady nelíbí. No jasně, Warpova trhlina. In the name of the God Emperor. Dominus, who is this interloper? Code scrapings indicate an inquisitorial transmission. A, inkvizice. Baleful edict. Prepare for my arrival. Připravte se na můj do... Duty calls, Commander. We should open a vox link. Inquisitorial vessel. Permission granted to come aboard. Mhm. Dávali jsme jim, jakože můžou se nalodit. A proč? Já nechci tady inkvizitory. Inkvizitory ne. To je banda, to je hrozné. Hahahaha.
Mohli bychom si zahrát Battlefleet 2. Tato na nás taky čeká ještě. To je můstek, co? Jak praktické je mít okna na vesmírné lodi, úplně stejně jak mít vesmírné okna, je mít, jak mít okna v ponorce. A je. Našel jsem vás. I must commandeer this vessel at once. Impossible. We are bound for Titan. Jsme na cestě na Titán. Edict křičí, aby se po oprava. Truth, Inquisitor. Our last crusade bled us dry. I'm not blind, knight. But heresy does not operate at our convenience. My destination is Koromar Prime, within this very system. Not such a taxing journey, I'd expect. And what is it that you hope to find there? Co tam doufáš, že tam najdeš? Tohle. Beneath rotting skies, the air thickens with a world's final breath. Seeds planted in flesh and bone, watered with blood and tears. A warrior alone in the garden of a grinning god. These are scraps of astropathic whimsy. There's more. It grows. It spreads. Šíří se, tam bude Deadgarda. The bloom proliferating. First, then Koromar, then world after world. Svět za světem, kořeny se rozšíří z téhle prastaré. Inquisitor, hear me, hear me, hear me. Who tends the garden? Kdo vypleje zahrádku? Okay, the Astropath sacrificed himself to send that message. Now Astropath se obětoval, aby tu zprávu sem dostal. Musíme to prověřit. Nemůžeme riskovat další damage do téhle lodi. Dominus, the Inquisitor has every right to request our support. Jasně, je to loď Kapituly, má jakýkoliv právo žádat tuhle loď, nebo naši podporu. Nastavte kurz na Koran Prime. To je super. Jsme byli tak blízko doma. Enemy reinforcements 2. Máme tady nějakého hnusaka, dalšího hnusaka a nějaké dva neznámé previty. Tohle bude Deadgarda. Plague Mariňáci a další jako chuťovky od Nurgla. Jasně, když to říkám, nějaký level Nurglovy korupce, měli bychom to dále prozkoumat. If we do not investigate this threat, the consequences will be dire. Investigate, takže mutation level none, risk 15% za kolo. Co je tohle? Chaos detection. A co je tohle? Riskujeme 15% za kolo něco. Jo, počkej. Aha, to máme ty nepřátelé. Light infestation. Vykazuje známky nějaké neznámého moru nebo čeho, nemocí. Měli bychom využít do příležitosti tu očistit je. Očistil nás ten systém kompletně. Level 0 a risk warp. Warp surge risk 15% za kolo. To teda nevím, co je, ale to nevadí. Warp surge cause affliction. This, jasně, disease. Tenhle to nosí jakoby samotné nemoci v sobě. Bonuses, resistant bonuses, afflictions a neznámý minion of chaos. Okay. Commander,
It is our duty to support this inquisitor. Je naší povinností, nebo teda úkolem, podpořit tohle inkvizitora. Čeká na naši zprávu. Start mission. No to je jako super, ale... Kde si vyberu, koho tam pošlu? Report. Signals from quarantine beacons detected in the upper atmosphere, but the surface itself is silent. Jasně, osídlení je samotné potichu, ale nějaký signál jsme detekovali. Send your squad to the surface. Mor, pošlete svoji skvadu. Knights of Titan, you are the instrument of the Emperor's will. Rytíři z Titanů, jste nástrojem císařovy vůle. Výborně, to je jako geniální, ale... You should evaluate your knight's armaments and ensure they are best suited to the battle at hand. Aha, nejlepší, co jsou na tady tuhle misi. Máme Justicar, ten level 2. Loadout. Mini-Vapon. Halberd. Preemptive first strike on an adjacent enemy. I suggest you equip this weapon. Okay. Choose which halberd you would like to equip. Your options will be limited until we return to Titan. Dobře, takže my si můžeme vybrat halberd. First strike, plus 1 damage, auto first strike 25%. Když se nepřítel pohne k této jednotce, je šance, že zaútočíme. Takže tady máme v podstatě to stejné. Halberd Reach, akorát má plus 5 na šanci na crit. A plus 1 crit damage. Hele, já ti asi hodím 1 crit damage, protože ty máš... Protože ty máš ten 100% crit, že jo? Za to. Dobře. Takže máme Halberd, máme Stormbolter, jasně. Stormbolter a máme Frag Granat Tier 1, dobrá. Ty krásu. Šance na crit. Crit damage. OK, Force Sword. Co mají Force Swordy? Auto Parry. Ale Auto Parry taky není špatné. Auto Parry. Pak tady máme zase 5% na crit a 1 crit damage. To vypadá na stejný pattern těch věcí. Pak máme Demon Hammer. Plus 2 damage, plus šance na crit a crit damage. OK, takže tady máme jako brutal force. Hammer, jasně, a pak máme warding staff. Má 25% šanci triggernoucí shield na konci jeho kola. Wow. Damage. Dává to jenom 3 damage, no. Dává to 3 damage, tohle dává 4 damage a ten náš Halberd tak dává taky 4 damage. V podstatě s krytem to dává 5. Aha. A těch 25% jako na ten shield není vůbec špatné, protože to je prostě shield, že jo. OK. Tak, tady máme druhého. Tak. Počkej, abilities. Jo, ty máš... Tak, teďko to můžeme prozkoumat. OK, to je ten náš tém, dobré. Takže když dám druhého knighta. Charakter. Sakra, my tady můžeme... My si tady můžeme hodně hrát s tím vzhledem.
A můžeme pojmenovat jednotky. Takže pokud někdo chce pojmenovat, že jo, jednotky, tak teoreticky je tady možnost. Mhm, ok. Hromada věcí. Na customizace, tak. Jo, a ten má jinak, protože tohle to není, to je Purgator, to není ten GD-card. Dobře, takže každý má prostě jinak ty věci. A každý má i jinak tady tyhle věci. Takže ty nemůžeš být třeba Terminator Armor. To jsou dva critical damage, takže tady máme toto. Psybolt. Psybolt, Psylancer. Armor piercing. A dává directly damage do targetu. To není špatné. A tady máme co? Jo, že můžeme mít armor, jakože munici. Critical damage. A když máme 50% šanci, že bude střílet zpátky, to je dost dobrý. Jo, my se tam musíme dostat tohle z boku, jasně. Tady máme co? Pokud abilita krytne, můžete... Jo, a tohle dává vždycky kritikál. A pak to můžeme vylečit, že ruší, že ničíme body parts. Tam je automaticky. A potom tam můžeme mít critical damage, zase pierce armor. Wow, tady jsou drsné věci. Emperor's Light. A 10. Target bude mít, bude oslepený, jasně. Target bude oslepený. Ten plošňák se rozšíří. Ztratí veškeré mutace. Ty ono, to ne... Jako to střílení zpátky se mi docela líbí. Tak jako tady tohle je jednoduchá věc, že když někdo střílí po nás, tak my mu to vracíme, ale... Tím pádem to dává smysl, že máš větší munici. Ale to by dávalo smysl i, že budeš automaticky dobíjet, ale to bohužel tady není. OK. Loadout. Armor types. Terminator armor. Class restricted, target slots, servo school. My můžeme mít servo school? Počkej. Granát, to je jasný. Equipment. Jo, takže počkej, já to vyměním za granát. Aha, to nechci. A tohle tím pádem... A tady máme léčení. Jo. A já si myslím, že ten granát bude dobrý. A proto potřebujeme ten další slot, protože willpower automaticky je docela drsná věc. OK. Takže tady máme teda equip, ale equip máme jenom jeden slot. Chápu. V pohodě. Armor, ty ještě nemůžeš mít. Edge weapon, storm bolter, melee weapon. Dobře. Tak, loadout. A
ty máš, počkej, tak, a ty máš Ranged Weapon. Jo, ty totiž nemáš Storm Bolter? Což ještě se musím podívat, počkej, tak ještě zpátky. Jej, tady toho ekvipuje. Storm Bolter, ty máš tři zásobníky, můžeš aktivovat, dát si plus jeden damage a dávat Overwatch, ok. Z jakého důvodu? Z jakého důvodu já bych hrál základní Bolter? 4, 10 a tady ještě šance na crit. Jako, podle mě, že bych měl jako omezený počet těch Bolterů. Je to možné? Tak. Když ty dostaneš Range Weapon a tady máš Psy Cannon, Silencer a... Ty máš Psy Cannon. 10 a dává to 5 damage. Stormbolter dává 4. To bude range. Jasně. Máte jenom dva, ale dva zásobníky. 4 damage blast tomu můžeme dát. Zase šance na crit. Crit damage. Proč ne, ale tebe můžeme mít Psy Cannon nebo Psylancer. Což je 4 damage, ale větší dostřel. Disrupted. Jeden damage, plus jeden damage, za každé dva munice. Tohle taky není marné. A můžeš mít prostě tady větší dostřel. 4 damage. A tohle co? To je Flamer. To je Flamer. Jakože Psy Cannony jsou... Dobře, necháme zatím Psy Cannon. Psy Cannony jsou ta, to je jako... ikonická zbraň tady Grey Knightu, jo? Nic proti tomu, a jste nějaký kopí, ale... Dobře, to tady máme dál. Tak, ty seš... Interceptor, ty zase něco úplně jiného, hej. OK, takže jasně, takže prostě máme omezený počet těchto věcí. Dobře. Milý Weapon. Co ty seš vůbec zač? Ability. Ty jo, Interceptor. Ty máš hned tohle, jo? Teleport? Ty máš hnedka teleport. Můžeme vyměnit pozici s Knightem. Ty jo. OK. Takže máme teleportujícího se Previta. Taky dobrý. Upgrade for strike. Activate, jasně. Argus. Silenced pro jeden ten. Tohle je dobré, ten teleport strike. Dobré, no jo, ale teďko, co ti chceme dát, že jo, protože... Protože... Máš zase granát. Asi ty granáty budou jako dobrá věc. Kromě těch střelců na blízko, tam to možná moc neviděl. Loadout.
mini vape. No a teď je, buď ti můžu dát 4 damage. Šance na crit 10% a crit damage. Tohle má větší šanci na crit. Ale ty four swordy mají 50% šanci, že něco jako zblokujem, to chcem, tyjo. To proč ne? Warding stuff. No dobře, necháme to takhle. A kde je poslední v partě? Medic! Apatikář, yes! Apatikář. Můžeš mít jenom Stone Bolter. OK. Takže Vargir, tebe na tebe na granát kašlem. Ty dostaneš servo skůl. Protože to je heal navíc. Dáš 3 damage připojenému targetu. Jo, a ty můžeš mít tohle. Leči 5. Leči 5 a šance na crit. No tak ti dáme samozřejmě to lepší jako. Aspoň 5% šance, sice to je prd. Ale hodí se nám to. Krozium, to bude pro kaplany. Tyjo, kaplany bych taky bral. Mrkneme ještě rychle na charakter, ne? Abilities, tyjo. Bleed 3 můžeme dát, wow. Tady máme Psybolt upgrade. Náš Stormbolter může dělat bleed. VP permanently. Plus jeden move na dva kola. To je dobré. To je dobré, to je dobré jak chleba. A můžeme mít apotikáře v Terminator zbrojí. My můžeme mít apotikáře normálně jako v tom. Battlefield Medicine 5, +2 heal, +1 AP, +5 heal. No asi tohle bychom chtěli možná, no. Extra slot pro servo skůly a tady tyhle ty strany. Dobré, hej. Tady v tomhle se budeme hrabat úplně hrozně moc se v tomhle budeme hrabat. To je strašné, kolik tady věcí, nebo jako jo, je to super, ale víte co. Tak. No a my tím pádem co? No tak tím pádem se dneska rozloučíme. Tahle mise, tak ta nám začne... Počkej. Vždyť tady máš volný slot. Protože ty nemůžeš mít takhle zbraň na blízko? To jsou všechno two-handed. Jo. To jsou všecko two-handed, chápu. No jasně. Takže ty dostaneš ten Psycanon, dostaneš. Tak, máme nějaké bonusy. OK, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase. Čau.